před kameru klubové televize zavítal útočník motoru Jakub Valský. Kubo, gratulace k výhře. Co bylo dnes tou hlavní ingrediencí úspěchu? No, hlavní. Jsme viděli, že to bude těžký zápas, že oni už nemají o co hrát. Proti jakým týmům se většinou hraje těžko, úplně z nich to spadne a hrajou prostě v klidu, dovolují si. Takže pro nás to byl těžký zápas a viděli jsme, že musíme hrát poctivě a nedělat moc chyb a hrát jednoduše, no, s nima bojovat, hrát hodně do těla. No. Vy jste to naznačil, výhra se nerodila lehce, Kladno bylo na dostřel v podstatě v celé první polovině zápasu. Co bylo nakonec tím zlomovým okamžikem toho utkání, který ten u toho utkání zlomil na vaší stranu? Asi z konec té druhé třetiny, jsme tam odskočili 2 góly, myslím. To říkám dobře, tak tam asi a pak ten další gól a už si myslím, že pak už to bylo lepší, ale do té doby tam, kdyby nám dali góla, tak tam jsme měli slabou pasáž ve druhé třetině a mohlo to být všechno jinak. No. Vy sám jste ve druhé třetině dával góla, zvyšoval jste na 2-0 krátce po buli. Byla to nějaká předem domluvená akce, nebo to prostě vyplynulo ze hry a byl jste ve správný čas na správném místě? Ne, to bylo přesně domluvená akce. My jsme to dělali v první třetině, tam jsem netrefil bránu. A teď to vyšlo ještě líp, takže nám vyšel vlastně signál. No. Dnes vás za 3 body hnala opět vyprodaná aréna. Jak jste podporu fanoušků při hře vnímali? Strašně, já už jsem to někdy říkal minulý týden do dalšího rozhovoru a to strašně znát, tady chodí furt plný barák, hraje se úplně jinak, než někde ty lidi nechodí a ještě na tom domácím prostředí nás ženou dopředu a já si myslím, že to je strašně znát a ty soupeři to tady nemají lehký vůbec. Čeká vás ještě jeden zápas a potom začíná playoff. Budete se na vyřazovací boje oproti základní části připravovat nějak speciálně? Začne playoff, nová soutěž, takže já si myslím, že každý, kdo to hrál, tak ví, jak se na to má připravit a ty zápasy už se hrajou na krev, prostě nic se nevypustí a prostě a tak dál, tak dál. K tomu vlastně nemám co říct, prostě je to playoff. No. Věděl jsem také, že vás přišli podpořit vaše děti, chodí na zápasy pravidelně se dívat? Nechodí, výjimečně dneska a konečně se vyhráli. Možná na playoff budou chodit víc. No, uvidíme, tam je to hodně se hraje v obden a má to není sranda s těma dětma, takže zase abych měl já klid, tak manželka to má těžký v tomhle, ale když jdou, tak mě podporujou a jsem za to rád. Třeba dneska to vyšlo perfektně. Díky, Kubo, za rozhovor, ať se daří.